Tak konečně to začalo. Já myslím, že se všichni už těšili, až začnou ty ostré zápasy. Přijeli jsme na horkou půdu. Nebylo to jednoduché utkání, z mého pohledu hodně vyrovnané. V první třetině dostali jsme se trošku pod tlak hned ve čtvrté minutě, kdy jsme byli vyloučeni, ale ta třetina pro nás dopadla hodně dobře. Vyhrali jsme 1-0. Ve druhé třetině jsme vypadli ze hry, vypadli jsme ze systému. Litvinov to trošku převzal na svoji stranu a my se za stavu 1-0 pro nás jsme měli samostatný nájezd Krigera. Nepořádalo se nám to nějak pojistit na 2-0, ale Litvinov potom srovnal na 1-1 a to bylo pro nás hodně dobře, že jsme dostali jenom jeden gól. Šli jsme do třetí třetiny s tím, že chceme dobře bránit a čekat na šance, což si myslím, že se nám hodně podařilo. Z jedné přesilovky jsme dali gól. A kluci to odmakali i si myslím ten závěr, jako to je si myslím ukázka toho týmu, že i Lakatoš zablokuje střelu v závěru, která mohla projít na bránu, takže klukům hodně děkuju za vstup do toho ročníku, ale nic to absolutně neznamená, už musíme myslet zase na Plzeň, kterou máme v neděli. No tak to bylo řečený, první třetina byla taková, že první zápas soutěže, taky oťukávání, měli jsme tam nějakých šancí, ale samozřejmě jsme věděli, že Vítkovice mají silný tým a že bourá na breaky a taky to potvrzovali. Pak nám vlastně odjeli, dali nám gol, jsme udělali chybu a druhá třetina byla z naší strany první 5-6 minut, ještě nebyla dobrá, ale pak si myslím, že ten druhá půlka druhé třetiny už byla pro nás hodně dobrá, dali jsme poměrně dobře, měli jsme tam šance, dostali jsme se hodně. Protože pásmo na puku jsme uhrávali souboje a vrátili jsme se do zápasu a třetí třetina, jak říká tady, tam jde o to, kdo toho líp ubrání a kdo udělá nějaký break. My jsme tam dvakrát, nejdřív jsme udělali nesmyslný jakoby oslabení, kdy náš centr byl ještě na polovině hřiště a ani nestřídal a náš centr tam skončil další, dostali jsme oslabení a viděli jsme, že Vítkovice mají výborný přestřelov, tím to potvrdili nám gól, zase do prázdné brány. Ale říkám, byla to škoda, že jsme makali do poslední vteřin a škoda se nám nepotvrdila gól na 3-3, protože si myslím, že ten závěr, tam jsme odehráli velice dobře a bohužel nám to tam nespadlo.